Dneska, poslední den v tomto roce, mě napadlo, že někdo s pletením teprve začíná a třeba by se rád podíval na takový videonávod, jak vůbec začít. Jak nahodit oka, jak plést hladce a obratce. Jsem samouk a pletu tak, jak jsem se sama naučila, podle různých návodů z časopisu, později z vševědoucího strýčka Googleho a v neposlední řadě také z YouTube. Nabízím vám svoje postupy pletení a mám naději, že vám k něčemu budou a upletete si podle mých komentovaných návodů, které budu postupně přidávat, spoustu hezkých pletených výrobků. A když už tady máme ten poslední den v roce, posílám vám jedno přání. Rozsypejte čočku na zápraží, ať máte peněz dost a ať se vám daří. Ať nový rok je lepší než ten starý, ať máte práci, přátele a hlavně pevné zdraví. Pro ukázku si naberu, dejme tomu 15 ok. A takhle si nahazuju očka já. Takhle naberu první oko. A dále postupuju už takto. 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tahle řada bude vždycky jako první. Hladce, jak už název napovídá, u hladkého vzoru pleteme všechna oka v lícových i v rubových řadách hladce. Vždycky se snažíme, abychom oka utahovali rovnoměrně. Jen tak bude vzor vypadat hladce. A tento vzor, i když se plete hladce z obou stran, se nazývá vroubkový. První oko si můžu uplést také hladce. A toto je klasicky hladce. Nebudu to dlouze komentovat, snad to z toho videa bude dost pochopitelné. Poslední krajové oko. Můžu plést buď obratce, ale tady v tomto případě ho sejmu a přízi nechám před prací.
Práci si přetočím. Krajové oko zase upletu hladce. A pokračuju zase hladce. Tento způsob pletení hladce je klasický. A poslední očko si zase dám přízi před práci a sejmu. Pletenina se mi nebude kroutit a bude pěkně rovná. Práci si přetočím. Krajové oko upletu hladce. A pletu zase klasicky hladce. Poslední krajové oko přízi si dám před práci a očko sejmu. Práci otočím a zase pokračuju stejně v klasicky pleteném. Zase pokračuju hladce. A tvoří se nám takový pěkný oboustranný vroubkový vzor. Opakem hladce je obrace, to jsou obrácená oka neboli pletení obrace. Při něm vpichujeme jehlici ze zadu do oka. Já si to první krajové upletu zase hladce a obrace pletu tímto způsobem. Přízi si dám před práci. Naberu si tady takto ze spodu a protáhnu. Takovým způsobem se plete klasicky obratce. Krajové oko zase sejmu. Ještě jednu řadu vám upletu obratce. Tak jak se všude správně uvádí, že se obratce plete. A potom vám ukážu, jak zjednodušeně pletu obratce já. Krajové oko. Pletu hladce. A pletu klasicky obratce.
si většinou vystačím s takovým způsobem pletení obratce. Je to takový zjednodušený způsob. I tohle je obratce. U některých vzorků potom ale musím přetáčet očka, aby se nekřížila. Vždycky by se mělo plést tak, aby se očka nekřížila. To znamená, že když naberu tady za přední nit, tak očko překřížím. Ale tady za zadní bude pěkně rovné. A teď ještě tady jeden ten klasický způsob obratce. Zase za zadní nitku, aby se očka nekřížily. Tady vám ukážu ještě jednu řadu hladce. A v další řadě ukážu, jak se plete anglicky hladce. A anglicky hladce se bere tady za tuhle zadní nit. Takže klasicky je tady za tu přední a anglicky je za zadní. A ještě jedna řada hladce anglicky.